články, jsou tam i fóra, na kterých můžete diskutovat o tom, jak se vám třeba závod líbil, nelíbil, co je potřeba zlepšit. Na všechno vám pořadatel těchto závodů odpoví. Webu poslední jízdy. Tady máme ujetou po startu hned Škodověku Honzy Košárníka. Ještě druhé. To jede. 28, Martin Strnad. A na místě třetí s 64 Honza Kautský. Ne kilo, ale má tam favorita. Čekáme si na průjezd cíle prvního kola. Budeme moudřejší, ale zcela určitě Honza Kočárník v čele. To je jistota na jistoty. Který se nám prokousil ze zadních závodů. Dále ze 106, Libor Němeček. S 53, Petr Macháček. 66, Jan Michálek se nám propadl ze druhé řady. Vedoucí jezdec v tomto finále. Na místě čtvrtém překvapení s trojkou Vladimír Kula. Zrátan dere dopředu s 53 Petr Macháček, který se dostal za druhého z Kočárníků Pavla. Ale vedoucí Honza Kočárník na první místě cíle. Dostanou všechny vozy, sledujte tu zatáčku po příjezdu, po sjezdu z toho kopce. Tam se nám opravdu vytvořily už pěkné díry. A vozy tam dostávají docela zabrat na pérování. Když tam jedou nějak rychleji. A stále to má na Honza Kočárník. A na druhé místo to vypadá, že se nám dostává Lukáš Masiár. Na místo druhé spadl Martin Strnad. Ale pak s 15 Pavel Kočárník, 53 Petr Macháček, se 106 Libor Němeček. A tady máme vedoucí jezdce, Jana Kočárníka. Druhého v pořadí, třetí v pořadí.
uvádí Martin Strná. No a ty to přijde.
tak která žena si dnes odnese zlatý věnec pro vítězku? Se dostává do čela tohoto startovního pole za ní Šárka Novotná a s číslem 64 Veronika Kratochvílová. Teď se nám na třetí místo dostává Renata Brebordová a drze se nám tlačí i na místo druhé. Uvidíme její výjezd. A výjezd také zvládla bravurně, takže Renata Brebordová na místo druhé. A teď bude mít Šárka Novotná co dělat, aby se nám protlačila dopředu, pokud bude chtít skončit lépe než na třetím místě. Takže Andrea Růžičková dnes suverén všech rozjíždí, které jela. Lepší výkon motoru. Přesunula Renatu Brebordovou na bronzovou příčku. Uvidíme si v té technické pasáži, kde je to trošku na srdíčko, nám Renata. Opět vidíte, že Renata do této zatáčky jíždí velice vehementně. Ale tentokrát přibrzdila dříve, než bylo potřeba. Takže první tři pozice máme jisté. Čtvrtou dá se říci také. Tam ještě může Veronika Kratochvílová zabojovat o stupně vítězů. Ty druhé, poslední dva vozy vám bohužel neidentifikují, protože buď jsou to změny vozů, jestli nebo... Číslo je určitě na voze Andreje Růžičkové, která vede pořadí v tomto finále. Ještě třetím Renata Brebordová a bude mít asi starosti ještě s Veronikou Kratochvílovou, která se na ní docela pěkně dotáhla. Takže jak to dopadne o to třetí místo? Bude věnec v Pořičí a nebo u Veroniky Kratochvílové? Andrea Růžičková už může šetřit vůz Michalu Dvořákovi, který s ním také pojede a finále. A když to vemete, že ty vozy absolvují jak mužskou kategorii, tak i ženskou, tak to jsou opravdu velice dobře připravené vozy. To je ten, na kterém jiný jde. Dvě ženské, tak dvě pánské rozjíždky. Tady máme na druhém místě Šárku Novotnou. Tady se nám dostává ze 64. Veronika Kratochvílová. Na co jsem upozorňoval už v předchozím kole, že se nám Veronika přiblížila Renatě, tak už je to tady. Dokonce se nepřiblížila, ale Renatou jí přidělá. No a teď, že by si troufla ještě na to místo druhé, necháme se překvapit. Andrea Růžičková s jasným náskokem v čele. Ta už svůj vůz opravdu může šetřit. Nevím, na kolik kol finálové jízdy jedeme, ale jestli ještě jedno kolo, vypadá to, že ano, Šachovnice bojí prapor se nám nepřipravuje. Ale o to druhé, třetí, čtvrté místo je tam stále ještě takový kontakt. Takže nějaké technické pasáži nebo výkon motoru na rovince může rozhodnout o tom, že se nám na těchto místech ještě pořadí změní. Na místě třetí Veronika Kratochvílová a na místě čtvrtém Renata Brebordová. Nebudu hovořit již od André Růžičkové, která toto polivé vodí a pouze technická poruka vozu, což jí vůbec nepřeme, jí toto místo můžeme připravit. Ani tentokrát ještě není připraven šachovnicový prapor, takže pravděpodobně ještě jedno kolečko. Cílový
komisař Pepa Hildebrand, takže jezdíme na 7 kol finálové jízdy. Andrea Růžičková stále v čele, jasným náskokem před Šárkou Novotnou. Dále pak číslo 17, jak jsem říkal, nemám ve startovní listině, je to pravděpodobně změna vozu. A ani desítku tady nemám, takže tyto dvě závodnice vám identifikuji. Hezky jsem to řekl. Takže Andrea Růžičková stále bezpečně v čele. Na druhém místě, dá se říct, také bezpečně Šárka Novotná. To třetí místo to vypadá, ale Renata Vrebudová se nemůže dorazit, to znamená, že ji nemůže ani předjíždět. Takže tam také zůstává pořadí stejné. Šachovnicový prapor už se nám připravuje, takže první vítězkou dnešního dne se stává Andrea Růžičková. Zpívu Pohyčáci. Na místě druhém nám s určitou pravděpodobností přijede Šárka Novotná. Místo druhé a na místě třetím Veronika Kratochvílová. Thank you.
A 138 Miroslav Kropáč. Možná, že je máme na startu. Ale je to a hodím to tam. Jirka Hampeš. Takže celá první řada na prvních cirčičkách. Se nám začíná tlačit na třetího Jiřího Hampešta. Tomáš Votruba, obrovský náskok, ale druhé, třetí místo, ani čtvrté místo, ještě není uzavřeno ani pro jednoho z těch jezdců. Tady Janda Vaštají, Jirka Hampeš. Tak tyto čtyři jezdci pravděpodobně ocení konečné stupně vítězů. Miroslava Kreminy, také se nezdařil. Takže Jarda Vaškalý je druhý, Jirka Hampeš třetí, Míra Kremina čtvrtý. A jasně v čele Tomáš Votruba. Dalším pořadí je Aleš Kolář.
že v tom souboji o to třetí místo a vypadl Míra Gremina, který někde udělal nějakou technickou chybičku a ti dva přední mu ujeli. Ale tady máme ještě se nám na trati pohybují tři jezdci a těmi tři jezdci jsou Honza Bažan, Mikuláš Šťastný a Nikolaj. Jmenovaný nám právě projel. Teď máme ještě Aleše Pavlase, Ladislava Marka a naposledy Michal Šťastný. Bohužel Areál Kavčák, podbočka na dlouhé pole. A máme tady start čtvrté rundy. Pět vozů na startu, takže nám to také kapánek prořídlo. A do čela se nám protlačil s číslem 88 Martin Cechal. Vypadá to tak. Za ním je 176 od tří sokůrek. Ale ten tam svání velký souboj a propadl se nám na místo třetí. Ježíš, ale tam nám to pěkně skáče na D5. Číslem 135 Petr Douša, to je určitě. A se nám auta staví na zadní, na té pětce. Kdo nemá dobré pérování, tak tam asi bude mít problém. Takže 176. Na místě třetím, na místě čtvrtém, 137 Jarda Macík a ze 135 pole uzavírá Petr Douša. Tam velký souboj svádí Jarda Macík a Martin Cechal. A už se tam do toho zamotal. Thank you.
Zřísu, jestli nám souboj o první místo. Zřísu Chůrek zatím drží před Martinem Čichalem. Není to tak. Čili jenom Chaloupecký. A třetí místo, pozor, Martinu Chaloupeckému si nám začal kouřit vozu. Vypadá to, že bude muset zastavit, protože ani mnohé nevidí. A je to tak, odstavil svůj vůz. Ondřej Sokůlek na místě první. Celé jasně. Za ním jede. Tady na Jan Chaloupecký stále se snaží, ale problém ve své voze nevidí. Třeba mu to vyfouká vítr, ale nevyfouká. Snaží se odjet do depa, trefil výjezd, takže je to dobré. Takže nám pokračují pouze tři vozy, takže vidíte to, jak závod na této trati je letkavý. Před chvílí bojovalo vozů 6 o to druhé místo, o této první bylo celkem jasné a najednou tady máme pouze tři vozy a pod šachovnicovým praporem jako první projíždí Ondřej Sokůlek. A jak to dopadne v souboji o to druhé místo, tak je žádný velký soubor, 35, Jarda Bacík a Petr Duša. A máme odstartováno, ještě jednou připomínám, že do finále postupují tři. Do čela po první zatáčce s číslem 51 je to Vladimír Sokůlek a s číslem 52 Petr Jarolí hned za ním. Dále se 140 Michal Liníkov. Nám to řítí na cílovou rovinku. S číslem 51 na místě třetí městě 44. Na místě čtvrtém. Teď už nepostupujem je Michal Liníkov a ty tři vepředu se nám odtrhávají od startovního pole 51, 52 a 244. To by byly prozatímní postupující. A vy vidíte, že u stanoviště číslo 5 ta trať byla docela pěkně upravená, už tam auta neskáčí tolik, jako skákali v předchozích rozjížďkách. A máme tady cíl dalšího kola. Šotolina tým bude asi rozdělen. Dále a s číslem 36 Jiří Hájek. To jsou ještě jezdci, kteří mají šanci se zabudovat do toho boje o první tři postupové příčky. Dále s desítkou tam jede Honza Pisačka na místě šestém. Nechci být zlý prorok, ale myslím si, že ostatní jezdci nemají na postup do A finále šanci. Ale
ale stát se může cokoliv. A máme změnu na první místě a první místo se nám dostal Honza Holub. Číslem 75 na místě třetím. Takže Andrea Růžičková bezpečně v čele. Na místě druhém Renata Breburdová. To tam nahoře útočí jedna z jezdkyň. Za malou chvilku se dovíme, kdo to je. Ucpala zatáčka, protože z 90. Lucí Dubové přestal je cůz a zdržela i ostatní, takže na místě čtvrtém máme s 18. Šarlotu Balatovou. Velký souboj, teď už nevelký, probíhal o druhé místo v té vracečce. Renata Breburdová se nám tlačila na Šárku Novotnou
ale bezpečně v čele Andrea Růžičková. Takže Renata, pardon, Andrea Růžičková na místo první, na místě druhé, Šárka Novotná na místě třetí, Renata Breburdová na místě čtvrté. Souboj o čtvrté místo. Na čtvrté místo se nám dostala ze 64 Veronika Kratochvílová. Ale udělala chybu a velkou chybu ve vratečce. Zabrzdila tam dva vozy číslem 94 Ivetu Sládkovou a s číslem 93 Dubovou. Takže se trošičku odřízli od toho čtvrtého místa. A tady máme vedoucí. Je Andrea Růžičková, místo druhé Šárka Novotná, místo třetí Renata Breburdová a za nimi velká, velká díra. Předtím se snaží dorazit, ale bohužel zatím se jí to nedaří. Na místě čtvrtém nám jede se 64 Veronika Kratochvílová. Ta je na místě pátém. Andreou Růžičkovou. Souboj o druhé místo se nekoná, stále bezpečně Šárka Novotná. Máme Renatu Breburdovou, která před závodem říkala, že si včera koupila novou sedačku a ještě si na ní zvyká, když se do ní vejde. Takže poslední Lucie Dubová. Tak už je připraven šachovnicový prapor v rukou Pepy Hildebranta. Takže za malou chviličku nám projede jako vítěz této rozjížďky Andrea Růžičková. Už je to tak. Na místě druhé Šárka Novotná. Na místě třetím už se nám blíží Renata Breburdová. A za nimi velká, velká díra a čtvrté místo to vypadá pro Charlotu Palatovou, ale pozor, máme tady ještě útok. Iveta Sládková a ještě máme na trati Dubovou. Máme upraveno, můžeme startovat druhou rundu prvních rozjížděk kategorie Felicie. Dva vozy šikují na že Roman Blažek nám z toho vyjede nejlépe. Je to tak, Roman Blažek na místě prvním. Na místě druhém Petr Jalonýmek, na místě třetí Vladimír Sochůrek. Na místě čtvrtém Jiří Šimek. A je to tam velká tlačenice, ještě vozy. Jsme se sebou neudělali ty rozestupy, po kterých by bylo jasno, kdo na kterém místě je. Ale vypadá to, že Roman Blažek bude mít velké starosti s Petrem Jarolínkem. Ten se na něj neustále tlačí.
když Roman Blažík to teď z toho kopce pustil na plný koule. A Pánek se zdál, ale Roman Blažík se zdál, když se prvný, že chtěl mít někdy z toho. Vladimír Sokůrek po nějaké malé chybičce, kterou se na trati nezahlédl. Ale tam máme ten souboj o to první místo. Stále na místě prvním Roman Blažek. Ale na něj tvrdě útočí Petr Jarolímek. Tvrdě, ale čistě. Odpoutali od třetího v pořadí, je tím Jiří Šimek za Jiřím Šimkem ze 49 Luboš Slaba, dále 71 Lukáš Lehocký. Trošku se nám prokousává dopředu s 51 Vladimír Sokůrek, ale pozor, Vladimír Sokůrek udělal opět velikou chybu. A 75, to je zase přestavec auto, takže to ani registrovat nebude, je to Vladimír Radsko. Ale tady je ten souboj o to první místo, od prvního kola spolu bojují Roman Blažek a Vladimír Sokůrek a Petr Jarolímek. Souboj o třetí místo mezi Jiřím a Lubošem Slabou. Na trošičku Roman Blažek odjel, upracoval si docela bezpečný náskok. Ale o třetí místo budeme mít opět zase souboj, takže z těch soubojů nevyjdeme. Ale se nám z čísla 75 začíná nějak nebezpečně kouřit. Vladimír Radsko tomu pouze přihlíží. Věřme tomu, že nevzplane. Takže s 55 Roman Blažek. Za ním s číslem 52 Petr Jarolímek. Projíždějí cílem dalšího kola. A ty jak to dopadne o to třetí místo. Trošku nám zatancoval ze 72. Jirka Šimejka z Brigada. Ani Kuboslava. A tady už máme stíhačku 51. Vladimíra Sokůrka. Na místě pátém. A jedeme poslední kolo, takže to vypadá tak, že pořadí, které bylo před malou chviličkou, cíly kola nám zůstane, ještě si počkáme na ten souboj o třetí místo, ale tady máme jezdce Romana Blažka, který zvítězil. Na místě druhé Petr Jarolímek a jak to dopadne o to třetí místo. A vypadá to na změnu, Luboš Slaba se nám nadspal na místo třetí a posunul na místo čtvrté Šimka. Poslední možné hatáčce, tady máme stíhačku Vladimíra Sokůrka, která stačila na páté místo. Máme ještě nějaký vůz pohyb. 7. prosince to bude zimní. Takže to jsou další čtyři termíny. 26. 1. okní, 20. A kdo se nám dostane do čela? Po startu číslem 15 to vypadá na Pavla Kočárníka.
za ním s 53 Petr Macháček. Dále je to tak našlapané, vypadá to na trojku. To je Vladimír Chyla. A vedle něj číslo 26 nebo 28. Vám přesně neřeknu, to číslo mi splývá s vozem. A na místě první mám bezpečně mohu říci, že je tam Pavel Kočárník. Na místě druhém dá se říct také bezpečně s 53 Petr Macháček, ale za nimi už se to baví. Jede s 64 Jan Kautský. Pozor, máme tady... Kočárníka nějakým způsobem zpomalil, ale už se auto zase chytlo. No, máme pomalu se pohybující vůz na horizontu a už se nepohybující, už se stojící. Takže Pavel Kočárník na místě první, na místě druhém Petr Macháček, na místě třetí prozatím Vladimír Chyla, ale tam to nemusí trvat dlouho. Opravdu s číslem 53 se nám Petr Macháček velice přibližuje Pavlu Kočárníkovi, takže uvidíme, jak to funguje. Martin Stornát a Jan Kautský. Jan Kautský už se nám protlačuje dopředu. Protlačil se nám za Vladimíra Chylu. Za ním zůstal 28. Martin Stornát. On to vypadá na čele. A už tady máme pětici vozů, která svede souboj o to první místo. I když jení nám zase z té vracečky Pavel Kočárník podjel jak motorová myš. Bude nám uzavírá s číslem 26 Pavel Kobulka. My máme s jedničkou Jiřího Caldu, který již nám nepokračuje, protože pravděpodobně nevidí, má ruce a pěkně zablácené třetí sto, ale Pavel Kočárník. Petr Macháček a 64 Jan Kautský se nám prokousal dopředu. Ale pak 28 Martin Stornát a s trojkou Vladimír Chyla. Jak to všechno dopadne? Kandidátů na to první místo je hodně. Ale Pavel Kočárník zatím bezpečně kontroluje svou pozici, vybírá si stopu a ta stopa je pro něj zatím úspěšná. Na místě druhém Petr Macháček, místo třetí a Kautský. A máme tady kopec dolů a Jan Kautský ho pustil. A pozor, Jan Kautský se nám protlačil na první místo, krásný majorem. Petr Macháček a místo čtvrté Martin Stornát. Takže v této rozjížďce se nám dějou věci neskutečné. Na začátku jedoucí přibližně na páté pozici Jan Kautský a podívejte se, máme hlavní pozici první. A tady máme tlačený cít bok na bok. Nejlépe z toho měl Pavel Kočárník. Na třetí místo se nám dostal Martin Stornát. Na místo čtvrté nám klesl z 53 Petr Macháček. Salátek, řízečky, to by ti šlo. Vypadá to, že máme připraven šachovnicový prapor, až nám Pepa dojí. Na místě první, číslem 64. Jan Kautský. 28. Martin Stornát. A 53. Thank you.
je připraveno a odstartovali jsme čtvrtou rundu. Není to zvíště kategorie policie. Jak zabací do čela. Je to i po výjezdu zatáčky po startu. Je to tak. Ale je to tam namačkané, za ním 135, Petr Douša, 132, Jan Koubecký. Vidíme, jak se nám vozy poproti natáhnou. Jak dopadne ten souboj o to třetí místo zatím, to bývá velký. Tak a máme tady od prvního kola. Točíce 158 je Lukáš na místě čtvrtém. Dále pak 176 Ondřej Sokůrek a 158 Jan Kůteš. Dalšího kola. Zdráte, že Jarda patří k Ondřej Sochůrek. Je první, třeba se nám dostal Jan Chaloupecký. Jarda Bacík nám klesl na místo druhé. A na místě třetím jede Petr Douša. Místo třetí, místo čtvrté mezi Ondřejem Petrůkem a Markem Čekalem. Dále pak Jan Petříček. Jan Lukáš nám uzavírá startovní pole a uzavřel i tuto lžíšku, neuzavřel, auto rozpohyboval. Takže Jan Chaloupecký na místě první. To je jistota, která to vypadá a vydrží ještě nějakou chvilku. Jarda Bacík. Martina Cichala a Ondřej Jakubu z Sokůrka. Jan Lukáš. Říkali, že nám pole uzavírá. Vypadá, že vozy si mezi sebou udělali takové rozestupy, že už nám žádné změny pořadí, ale nebudeme předbíhat, počkáme si až do cíle. Bylo to kola, na které nás čeká šéfů větový prapor a jako první uvidí jako druhý
Jarda Bací. A čtvrtý 176 Ondřej Sokůrek, Martin Cichal byl předstřižen na cílové rovince. Ale pak
můžeme startovat. A máme odstartováno, tak kdo nás bude do čela? Jak to dopadne po výjezdu? Je to tak, Michal Otruba, Tomáš Kremina. S číslem 101 za nimi Aleš Pavlas. Dále s 315 Béda Beran. A teď bude velká tlačenice v té vracečce. Už je dopadlo tak, jak má. Takže Tomáš Otruba na místě prvním. V místě druhé Miroslav Kremina, to se nám nemění. A tam máme dva vozy u staroviště číslo 5, které nám nepokračují. Ale tady máme cíl prvního kola, Tomáš Otruba. Tomáš. A 130. To 138, myslím, že to tam je tak namalované. Miroslav Kropáč. Za ním 143 Ivan Eichlinger. A 156. Takže cíl dalšího kola. Stále ve vedení Tomáš Otruba s číslem 116. Na místě druhém, 122. Aleš Pavlas. To jsou tři jezdci, kteří se berou o stupně vítězů v této rozjížďce. Dále pak 143. 56. Tady bohužel startovní číslo nemá. Mohl by to být Jan Bažák, ale toho tady máme 159. Takže v té nové zatáčce u stanoviště číslo 5 nám zůstává dneska stát docela dost vozů. Nevím, jestli je to čistě jenom náhoda, nebo jestli je to náročností této zatáčky, ale tady už máme vedoucího jezdce Tomáše Otrubu, na místě druhé Jaroslava Kreminu a poslední Aleš Pavlas. Místo čtvrté pravděpodobně bude svěřen souboj a nebude, protože nám odstupuje Ivan Eichlinger čtvrtém, pravděpodobně Jan Bažan, bohužel. Číslo tady nemá. Jak to vypadá, o místo druhé nám bude svedem ještě velký souboj, protože tyto vozy už se nám dostaly po boku. A vypadá to na to, že Aleš Pavlas která dostal na druhé místo, je to tak, ale Aleš Pavlas na místě druhé. V závodě bude napomenut jezdec s číslem 101, tím je Aleš Pavlas, který předjížděl na žlutých vlajkách. Opět Aleš Pavlas na žluté vlajce předjížděl. Nevím, jestli toto bylo regulérní, takže máme tady cíl. Tomáš Otruba, Aleš Pavlas,
Miroslav Kremina. A jak říkám, thank you.
Stavo... Celka taky trochu otrkala, veď, tyve. Za ním 49. Luboš Slava. To si dobře vzpomínám, tato rozdíška byla velice vyrovnaná. A teď tady máme dva vozy Šokoly na týmu, které se nám zamotaly do nějaké malé strkanice. Oba dva nám vyjíždějí ze zadních pozic, tak uvidíme, jak dopadne jejich stíhací jízda. Ale na prvním místě Roman Blažek. Thank you.
Na místě druhé. Lukáš Lehocký. A pak tady máme ty dvě šutury. Pantán Kojkou, Petr Jelínek a Pantájnička Vladimír Sokůrek. V tomto případě týmová taktika půjde asi stranou a jestli pojedou sami na sebe a budou se snažit dotáhnout ty borce před sebou, ale mají k ním docela daleko a nevypadá to, že by se něco takového mohlo udát, ale v tomto sportu, jak už jsem několikrát říkal, je možné všechno. A máme tady vedoucího jezdce, Romana Blaška, číslo 55. Na místě druhé břešku vyšlo Luboš Slabá. Ale pak 70. Vladimíra Sokůrka a Petra Jarolínka. Startovní vložku je nad hlavou, trať máme volnou, můžeme startovat. Pepa Helberbrand u startovacího zařízení ukazuje 5 vteřin do startu a máme odstartováno. A kdo nám půjde do čela z této? Tak je tam ze 115, ta stovečka, ta se nám tam teďka na párek otočila. Číslem 66 na místě druhém Jan Michálek, na místě třetí 86 Tomáš Blecha. Potom se nám potom jeden karambol rozjela. Takže uvidíme, kdo se vám něco málo říci o té 115, škodověce, stovce Jana Kočárníka, který já se vždycky pohřbil zde na posledních závodech, když jsem hlásil škodověnka stovka nástupních vítězů. On zaříkal, tak dojezdila. Jak vidíte, nedojezdila. On zajídá se svou pořádku a Tomáš Blecha. Ty to tři mají už takový mírnější náskok, ale to je dýky na rokovou první zatáčce. Dále tak 399 Jan Řezáč, za ní už zmiňovaný jako Čárník. Poté ještě ze 106 Libor Němeček a 42 Lukáš.
startovat. Je to tak, říká od Krupa, to máš Kremina. Číslem 101, za ním je Aleš Nová. Dále s 315, Béda Beran. A teď to je velká, takže jste v téhle vlice. Je dopadlo tak, jak má. Tomáš Odruba na místě první. Na místě druhé Miroslav Kremina, to se nám nemění. A tam máme dva vozy, stanovisty číslo 5, které nám nepokračují. Ale tady máme do třetího kola Tomáš Odruba. Takže cíl dalšího kola. Dále vedení Tomáš Otruba, číslem 116. Na místě druhé, Aleš Pavla. To jsou tři jezdci, kteří se berou o stupně vítězů této rozjížďce. Dále pak 143. 56, tady bohužel zrcadlí číslo nemá. Ale toho tady máme 159. V té nové zatáčce u stanoviště číslo 5 nám zůstává dneska stát docela dost vozů. Nevím, jestli je to čistě jenom náhoda, nebo jestli je to náročností této zatáčky, ale tady už máme velucí ještě Tomáše Otrubu. Pavlas. Místo čtvrté pravděpodobně bude svěden souboj, a nebude, protože nám odstupuje ještě velký souboj, protože tyto vozy už se nám dostaly pop. Jo. A vypadá to na to, že Aleš Pavlas se nám dostal na druhé místo. Je to tak, Aleš Pavlas na druhé. Ne, on to zase otevřel. Otevřel to opět. Stejná chyba. Bude napomenut jezdec s číslem 101. Tím je Aleš Pavlas. Za co? Na žlutých lejkách. No jo, vlastně. No, tam jdou nahoře. No, opět Aleš Pavlas na žluté vlajce předjížděl. Nevím, jestli toto bylo regulérní, takže máme tady cíl. Aleš Pavlas.
Takže vše je připraveno, my jsme si do startu. Máme odstartováno, tak pojďte se hodně odstartováno. První zatáčka dnešního finálového dne. Takže Andrea Růžičková se nám dostala přehledu čela, za ní Renata Brevordová. Číslem 75 na místě třetí. Takže Andrea Růžičková bezpečně v čele. Na místě druhém Renata Brevordová. Na Renato tam nahoře útočí jedna z jeskyň. Za malou chvilku se dovíme. Protože 90. Lucii Dubové přestali zvůst a držela i ostatní, takže na místě čtvrté máme s 18. Žádnou Palatovou. Velký souboj, teď už ne velký, probíhal o druhé místo, které v Rapce čtvrté. Renata Brevordová se nám tlačila na Šárku Novotnou, ale bezpečně v čele Andrea Růžičková. Nám projede jako
třetí už se nám blíží Renata Lebuřová. A za nimi velká díra a čtvrté místo to vypadá pro Šanovu Balatovou, ale to bude podzimní a 27. prosince to bude zimní. Takže to jsou další 4 termíny 27. 1. 27. A kdo se nám dostane do čela po startu? Číslem 15 to vypadá na Pavla Kočárníka. Za ním 53 Petr Matášek. Ale je to tak našlapané, vypadá to za trojku. Petr Matášek. A vedle něj číslem 26 nebo 28. Já vám přesně neřeknu, to číslo mi splývá z voze. A jenom místě první mám bezpečně mohu říct, že je tam Pavel Kočárník. Na místě druhé dá se říct také bezpečně s 53 Petr Matášek, ale za ním už se to platí. Jede s 64 Jankovku. Máme to auto pohybující v ruce horizontu. Auto nepohybující, už se stojící. Takže Pavel Kočárník na místě první, na místě druhém Petr Macháček, na místě třetím prozatím Vladimír Fila. Ale tam to nemusí trvat dlouho. Opravdu, 353 se nám Petr Macháček velice podržuje Pavlu Kočárníku, takže to musíme. Jankovský už se nám protlačuje dopředu. Protlačil se nám za vrchu na filu. Za ním získá autistickou Martinskou. To je na čele. A to máme třetí svobodu. To nám bude svobod o to první místo. Kouděl dobrý. Vracečky Pavel Kočárník. Odjel jak motorová myš. Bude nám zavírá číslo 26 Pavel Komulka. Tady máme jedničkou Jiřího Caldu, který již nám nepokračuje. Protože pravděpodobně nevidí, má docela Pavel Kočárník zatím bezpečně kontroluje svou pozici. Vybírá si stopu, ta stopa je pro něj začít úspěšná. Na místě druhém Petr Macháček, místo třetí Jankovský. Hele. A máme tady kopec dolů a Jankovský ho pustil. A pozor, Jankovský se nám... Petr Macháček a místo čtvrté Martin Srna. Takže v této rozdíšce se nám dějou věci neskutečné. Kouděl se mi to asi chytlo. Na pátné pozici Jan Zoutký,
Dějte se, máme hlavní pohybu první. Tak je zařadil, ty vole. Ale počádí. Na třetí místo se nám dostal Martin Strnák. Na místo čtvrté nám klesl s 53 Petr Macháček. A vypadá to, že máme připraven šachovnicový prapor, až nám Pepa dojí. Na místě je první. Nad hlavou Míry Suchého na startovní množstvu je nad hlavou. Trať máme volnou, můžeme startovat. Pepa Helberga u startovacího zařízení ukazuje 5 vteřin do startu a máme odstartováno. Kdo nám bude do čtvrtého? Tam se 115, ta slovička, ta se nám zase... Pěkně, Štěpi, pěkně! Tam vybrusil, viď? Místo 66 na místě druhém jak Jan Michálek, na místě třetím 86 Tomáš Blecha. Potom jeden kábel... Oťuknul ho. Takže uvidíme, byl to vám něco málo říci v té 115, škodověnce, stovce, Jana Kočárníka, který já se říci pouzbil na zde na posledních závodech, když jsem hlásil škodověnka stovka nástupních vítězů. On zaříkal, tak dojezdila. Jak vidíte, nedojezdila. On zaříkal, co si bude pořádku a... Tomáš Blecha. To tři mají takový výrější náskok, ale to je výšky. Karamolu první zatáčky. Dále 99, Jan Nezáč. Za ní můj zmiňovaný jako Čárník. Poté ještě ze 106 Libor Němeček a 42 Lukáš. Na cílové rovince nám zůstal stát Míra Štěpánek. Bohužel jeho vůz vypověděl kapánek službičku, ale věřte tomu, že to bude rozdíky dát dohromady. A máme tady vedoucí důl. Dále pak se nám prokoustal už. Tady je blbě vidět. Máme upraveno, můžeme startovat druhou rundu prvních dotyčných kategorie Felicie. Bude škoda. Je to tak. Škoda to dají. Na místě druhé Petr Jalovínek, na místě třetí Vladimír Sochůrek. Na místě čtvrté Blížení Šmek. A já! Co je, Láďa prořadil asi, nebo co? Za tři místo, za jedna? To je škoda, ty vole, to je fakt škoda, ty vole. Tam byli krásně za sebou, ty vole. A Roman Blažek bude mít velké starosti s Petrem Jalovíkem. On bude bojovat. On zase půjde dolů rychle, přesně. Když Roman Blažek
Roman Blažík, to teď z toho obce pustil. Ano, přesně, jo. Ty vole! Aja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 j
To je škoda, ty vole, tam. Velká škoda. Pojď, pojď, dělej, jeď, jeď! No dá, teď ho dá, teď ho dá, ten moc skočil moc daleko. Škoda, ty vole. Ty vole, mu to úplně, úplně překřížil, ty vole. Já chybu, jdu tam na hulu, ty vole. Ale počkáme si na něj na prvního kola,
Pěkně jede, ty vole, že se nebojí, ty vole, tam jede ostře, ty vole. Dobře jede, ty vole, dobře. A jde čistou stopu, víš co? A místo druhé snávačí Antonín Hořáček. Že nemají jezdit proti směru, tak se tam jede debil, ty vole. Za vůbec nesere, ty vole. Takže dostávám zprávu, že
Tak se mi připekl, už než odrazil. Otevřel černou lenku, to znamená vyloučení ze závodu. Ale
Vypadá to, vypadá, že vozy si mezi sebou udělali takové rozestupy, že už nám žádné z nich nepodadí, ale nebudeme přebíhat, počkáme si až do cíle. Jako první uvidí Jan Koupecký. Jako druhý. Už nám té pětce auta sbírají hlídu před chemozu, jak je to tam houpe. Takže cíl prvního kola. Ty Aleš je marnej, ty vole. To poslední místečko. On prostě dostává... Ježišmar. My to nahrávám, ty vole. Ty krávo. Srinci s přehledem, za ním na druhém místě Vera Verán, na místě třetím Jan Bažan, na místě čtvrtém Miroslav Kremina, na místě pátém Aleš Mala. Je prvním, jmenujeme si, drží svou pozici. Třetí místo, velký souboj. Různě vyjedený lépe, ze 122 Miroslav Kremina se nám podtlačil na třetí místo. Bažan nám klesl na místo čtvrté a Aleš Pavlas nám podle pěti jezdců uzavírá. Takže zatím jediná změna. Teď to vypadá na druhou změnu na druhém místě. Miroslav Kremina v souboji s Férou Veranem a vypadá to, že Miroslav Kremina nám dostal na druhé místo, tady máme vedoucího ještě Tomáše Lopatu. Vypadá to na
paráda. Asi ano. Zabera, dám tam zůstal ve 27. Vyskočil ze svého vozu. Vlastně dvě jsme. A my tady máme šachovnicový prapor. A teď čeká na Tomášeho trubu. První voleno, čurák. Jo, prdele! Kurva, a to nepískáte, vole. Petr Makáčkem ze 66. od Zakalský. Čuráci, vole. A jde do prdele, čurák. Já jsem tam mluvil za traťákem, vole, který to ani neviděl, vole. Za smrdem, ty vole. Tady vidíš, že ho blokuje, ty zase nějaký místní, vole. No, podívej se, nebyla, vole. Pořadí na třetí místo se dostal Jakautský, čili do svého týmového kolegu Petra Macháčka. Takže uvidíme, jak zafunguje týmová taktika těchto dvou vozů. Jestli ten zadní bude brzdit, nebo jestli spolu svedou nějaký ten souboj. A tady máme vedoucí jezdce. Tady černou vlajku, kurva, do prdele, to neviděl! Thank you.
Lukáš Vacek a s trojkou Vladimír Fila. Tady nám jistí Lukáši na trojce českou Pavel Bobulka. Čuráci ani toho měj mávnu, a jsou tady nějaký místní, vole. Vypadá to ještě na souboj o druhé místo. Malířovi to nejde. Tady máme vedoucí jezdce, který nám jde pod Českovicou trakon a jí Martin. Zase tam Jeronýma ty vole řešej, ty vole. Zase ho tam vyndavali, vole. Ajajajaj, ne, ty ne. Zamotali do nějaké malé srkanice. Oba dva nám vyjíždějí ze zadních pozic, tak uvidíme, jak dopadne jejich stíhací jízda. Ale na prvním místě Roman Blažek. Tati, kdy je, za kolik hodin je to finále? Kdyku tak za hodinu. Pojďte se na Láďu, ty vole, dolů, ty vole, ten to tam kalí, ty vole, pod kulem prostě, ty vole. Jo. V tomto případě týmová taktika půjde asi stranou a sami od sebe, to budou se snažit dotáhnout si borce před sebou. Ale mají k ním docela daleko a nevypadá to, že by se něco takového mohlo udát, ale v tomto sportu, jak už se několikrát říkal, je možné všechno. A máme tady vedoucího jezdce Romana Blažka, číslo 55. Na místě druhé ve 42. Luboslava. To si dělá prdel! Ty dva borce jednoho týmu, a to Vladimíra Sokolka a Petra Jolínka. Oni se budou špičkovat, ještě dotáhnou, neboj se. Víš co, ten se taky nedá líbit. Máme toho dají, to je v pohodě, ale nevím kam dál, dál už asi ne, no. Máme toho si myslím, že přijdu z toho kopce dolů. Tam totiž třeba Láďa bývá dost ostry. Teď půjde Petr. Ten ho zase, ten ho dá v tí dvojice, si myslím. A bude mu tam jít Petr Jarolínek. Teď ho dá ve dvojice, nenajde, ty vole. No. Jo, jeď. Jo. Lukáš Lehocký se nám propadl až na startovního pole. Ale my už tady máme vedoucího muže, Romana Blažka. Roman Blažek,
do posledního kola, je první. Ani stále, trochu slabá. Ty vole, ty Láďa, to je magor, ty vole. Co je magor? Jak kdyby mu chytli sazem. Aj, aj, aj. Dobrý, dojede. No ale šachovnicový prapol rozdrobilo jezdce pořadí a se mu to přetočilo do prkmančic. Připraveno, už je podmáváno a místě bude Mojslava a druhá přijede třetí. Vypadá to stále. Jeď, Venco. Jeď, Venco. Do bláta ne, ty vole, to je v prdeli, jak ho tam zatlačí, jak je do vajzlu. Ale podle jeho dní Petrovacek, ale už tomu tak není, a to jiný ozáček se nám protáhl na místo první. A tyto dva jestli si vytvořili na první kole docela slušný náskok. Dostanete potom jiné ráno. Jedno dál, jo. Uvidíme, jestli to na voze vydrží až do konce.
místě.